Hej, super. Máme dovolený video. Fakt? Tak to jsem rád. A to je to video. No, tak ještě asi počkáme. To nejde. Se stydím. Ahoj, tak právě se nacházíme na předzahrádce. Je to vlastně taková naše letošní poslední realizace, ještě taková třešnička na dortu na konec sezóny. A jak můžete vidět, tak kluci už tady hezky přichystali půdu. Je hezky prokypřená a urovnaná. Dříve se tady nacházel pás takových už poměrně jako vzrostlých keřů, které už tam slonily okno toho domu. A ještě vlastně jako tady byl trávník, který bylo vlastně zbytečné sekat a nikdy tady jako nikdo netrávil na tom čas, nikdo se potom neprocházel. Takže jsme se rozhodli pro radikální změnu a na místo vlastně keřů a trávníku to je nově bude trvalkový záhon, který bude proměnlivý během roku. Trošku se tady hrajeme s barvama. V podstatě to je díky jako té takové lehce žluté, světlé fasádě, tak jsme se rozhodli pro kombinaci žluté a modré barvy, kterou ještě vlastně kombinujeme s takovou jako jemnou bílou texturou, a to v podobě kopretin a v podobě těchto okrasných trav. Je to stipa, český kavil, odrůda ponytail, jako koňské ohony. A ta tráva je taková jako velice jemná, takové jako bílé chmíří je to. Z té vlastně budou vycházet zase jako modré trvalky s takovou hrubší texturou. Jsou to takové jako modré koule, rostlina Echinops erythro. No ale tak nebudu vám tady popisovat celý záhon, to uvidíte časem, co jsme tady vykouzlili, nicméně my už teda dneska jdeme sázet. Tak se k nám můžete připojit a zatím ahoj. Davide, kakosty? Kakosty? Kakosty. Jsou to kakosty? Jsou to kakosty. A myši mají pré. Zrovna vysazujeme stipu, český kavil, taková nižší okrasná tráva, suchomilná. A v záhonu nám udělá takový obláčky. To ještě furt jako, no tak to je všechno, ne? Prostě obláčky, no. Hip-hop and jazz. Hip-hop and jazz. Jazz, hip-hop, bond like fusion. Slow grooving sounds that get the crowd moving. So for your amusement, we come to play a little Kenny G. Chtěl se tady prázdný květináče, protože nám chybí 40 stip, který dosadíme na jaře. Teďko ke konci sezóny už je ta dostupnost rostlin horší. No a abychom si tady udělali správný mezery, tak to je takhle blbneme s prázdnýma květníkama, no. Co se dá dělat? It makes me wanna move my feet. I really love my jazz when it's played with the hip hop beat. Hip hop jazz. Základem každý správný předzahrádky jsou jarní cibuloviny. My zrovna sázíme narcisy. Když nemáte narcisy, tak tam dejte tulipány. A když nemáte tulipány, tak tam nedávejte nic.
my Louis. Don't follow hoops, but I do follow Duke. Ellington, remember when music had soul? Bono Wax seemed every track solid gold. You hold a firm place in my memory. I hear the strings ring, hear Ella sing, that's chemistry. Simply melodic, erotic to my temple. Complex tones made simple. To je krása, máme hotovo. Vítek zrovna zavlažuje. A mě už to tady nebaví, tak já vyrážím do Španělska. Kluci už se tady snad beze mě nějak poradí. Ještě v úterý je zbývá zaštěrkovat celou tuhletu plochu, vlastně zamulčovat jemným štěrkem. A komu v těchto dnech zrovna posílám nějakou hotovou práci, tak vám přichází ze španělské Asturie. Tak se mějte hezky, užívejte si podzim a zimu, přečkejte ji v pohodě, ve zdraví a já se s vámi loučím. Tak ahoj.